Jdeme na lávu. Dobrý. Dobrý? Já rozumím česky. Česky ano. No. Pojďte. No. Ano. Česky. Jak se máš? Dobré. Jak se máš? Na pivu. Na pivu. Na pití. Nečeští. Francouzský. Máže. Mluvíte Bruno. I understand český. I live in Bruno. Bruno. Vodáka cigojena, on se všetci děje pořádání. Vodáka cinga. Bombe! Ah! No.